Bílí tygři Liberec děkují generálním partnerům Syner a Home Credit a nejvýznamnějším partnerům Adidas a Lyon Sport, FCC Environment, Autotrend, Global Assistance, O2 TV, Kartek Liberec, Liv Group, Federal Cars. Přište. Ať se daří. Dík, taky. Florida. Panther. San Jose. Chelsea. Sharks. Coyote. Arizona. Chicago Blackhawks. Černý střáb. Nic se napadá, Anaheim Ducks. Nevím, co se napadá taky. Florida říkal? Florida pan? Říkal. Tak to už je bod pro mě, ne? To je. Nashville Predators. Nenapadá mě nic. Všechno ostatní jenom na žádný zvíře. Vancouver Canucks. No, co tam vůbec? Vypadá. Londýn. Bratislava. Helsinky. Vídeň. Riga. Stockholm. Moskva. Varšava. Řím. Lisabon. Paříž. Barcelona. Ne. Záhřeb. Berlín. Vilnius, Estonsko. Není, ne? Je to Litva. No. Madrid. Monako. Počkej, Monako. To je stát. Městský stát. To je nějaký chytrý. Brusel. Dublin. Tak nevím. Bern? To chtěl říct rovno. Byla hrát? Ty vole, dobře. To možná už to dopočítej rovno. Už si nic mě nenapadá. Já si teď nemůžu vzpomenout, ne? Když řeknu tu zemi, pomůžeš mi s tím městem? Slovinsko bylo už? Lublaň? Aha. Belfast? Ve Walesu? Co se dělá? Počkej. Nevím. Leonardo DiCaprio. To se tím nic ovím. Matthew McConaughey. Já nevím. Tom Hardy třeba. Fakt herce neznám. Tom Hanks. Nevím, fakt nevím. Já takhle herce si nepamatuju zlovo. No, tak mě nenapadá nic.
Ne, netuším, tak netuším. Skvělý, skvělý, vole.